Tady je další chodník slávy, už mě to popravdě trošku štve, protože je strašně dlouhý. A je tady strašně moc hvězdiček s lidma, které ani neznám, ale můžeme se chvilku podívat. Ukažte. No, John Chambers, Lily Pons, Ward Lance, Fort Flynn, to jsou nějaké asi starší, anebo jsou úplně mimo. Režisér. William Haynes. Alice Cooper, toho znám. Petr Fonda. Louis Armstrong, no jasně, to musí být nutně. No David Hasselhoff, to je taky pěkná vykopávka už. Ten by mě slyšel. Takže tak. Tady je, tady to celé pokračuje, tam je obchodák, kde jsme zaparkovali.